Persi, lehni. Lehni. Áno, také lehni, to je hodný. Na? Persi, ke mně. Persi, ke mně. No pojď ke mně. A jde velký. No jo, pašák. Persi, ke mně. Persi, ke mně. Persi, ke mně. Ano, tak, to je ke mně. To je hodný. Sedni. Persi, sedni. Nebudeš skákat. Tak je, sedni, ano. Tady máš. Tak je, sedni. Ty už sedíš taky, jo? No, tak tady máš. Persi, lehni. Ne. Lehni. Sedni. A lehni. To je paša. To je můj